Ahoj, já jsem Maki a vítejte se další Roblox se Svendou. Čus. Samozřejmě Venda tady ještě není, ale máme tady asi druhý týden školy a samozřejmě ten ještě horší než ten první, protože jste tam zatím pár dnů jenom byli a ještě celý rok před náma, takže si tady zahrajeme krásný escape ze školy, kde nás bude nahánět strašně divný týpek, který je strašně zrezlej. Oh, máme tady i násobilku. Ježíš, to si pamatuju, jak ve třídě, ne každá to má, ale někdo to tam je většinou. Ve třídě máte vždycky různý takovýhle nástěnky a jsou tam právě třeba násobky nebo vyjmenovaný slova a tak. Bylo mega cool. Vím, že jsme na základce ne, ale na střední jsme si udělali takovou osu linky, jako na literaturu, zrovna jako díla, roky a tak. A byl to takový obří tahák, ale bohužel, no. Já jsem 4očko, takže jsem tam stejně neviděla. No nevadí. Takže tak. Tohle je celkem dost strašidelná škola. Ale vypadá pěkně. Mně se osobně líbí ta škola, jak je zpracovaná. Mr. Nightmare. Takhle. Nás, proč nejsem ve třídě? Kámo, tak ten je rychlej, zdrhej, já vidím úplně, vidíte tady tohleto, nevíte kam mám běžet, protože já bych celkem nechtěla umřít a zahnout blbě. Ten je fakt rychlej. Doprčit samozřejmě, že jsem blbě. Rovně neběž, zahní. Já to zrovna šel taky rovně. Okay, no. Nevadí. Který no, to mi taky jako zapíchnu, teda dělat. Víte co, tak já tady, dobře, tak tady to nečpatím. První nezahybej, až na tý křižovatce tak někam zahní, víc nevím. Dobře, já půjdu doprava. Schválně, co se stane, když půjdu doprava. Ne, furt se blbě. Musíš doleva. Dobře, tak jdu doleva. Tady to pak je doprava v podstatě hned. Dá se doleva, tam je. A jo, tady je ventilačka. Koukám se na něj. Konečně, super. Vidíte ho tady? Vidíte ho tady? Hej, koukejte na ty jeho oči, jak mu jdou. Od sebe a k sobě, od sebe a k sobě, od sebe a k sobě, ne, že ne, potřeboval by namazat aspoň olejem nebo něčím, aby nebyl tak zdrzlej, no nevadí. Meda je tady, nemůžeme jít dál. Vedou do ventilačky, ta klasika krev, naše. Ano. Je docela zajímavý, že tady je krev, jako když ještě nikoho nezabil, ale dobře. Třeba jo, třeba tam někoho seknul a on krvácel, chápeš, tak prostě tu krev tahal za sebou. Krev tahal za sebou. Co to zní divně, to je, kdyby tahal šňůru za sebou nebo něco takového. Pupeční. Myslíš pupeční šňůru, jako to bylo v tom, jako to bylo v Residentu? Jo, přesně. Hele, máme to každý stejný nebo každý to má jinak? Já nevím, mě přijde, že spíš každý jinak, ale... Jo, to je dobrý. Jakože... Jo, každý jinak, každý jinak. Já v tuto chvíli si teďku tady dávám dvě krabice vedle sebe, teď si beru třetí krabici, se kterou teda musím vyskočit, dám ji takhle tady. A už to jde vyskočit nahoru až? Jo, jsem tam. Ne, mně se to spadlo. Nemá to dobrý základy, protože ono je blbý, že oni ti tady do toho furt strkají. No jasně, rozumím ti, no. Uhni, já chápu, že nemůžeš, že mě neslyšíš, ale neskákej jak dement. Já chápu, že ti to určitě taky kurvím, pardon. Jsem tu, dobrý. Paráda. Takže nemusím podstupovat, ale to tam by měli ještě vymyslet. Dobrý, takhle tam máme vůbec nějaký, dostali. Tam jsou nějaký další věci, no. Na pohodu, tady to prostě projdem. Tady máš velkou trubku, takže nespadni, Vendo. Jo, stejně by mě zajímalo, kdo sakra vytváří takovýhle různý místa, že máš prostě trubky a pod tím je jouhra. Víš, jakože kdo to vytvoří? Jo, koho to napadne? Jo, přesně, a mě by zajímalo, co je dole. Jo, to je taky, hele, no. Tady bude asi něco načasovač a budeme muset to rozkákat. Budeme muset stíhnout, takhle, jedno. Proč tam není třeba časovač, aby jsme věděli? Nahoře, vidí někde třeba. No. Spadne to dolů. Nevím. Teďka by bylo cool, kdyby ne. Zase zelená voda. Vypadá, že to asi nespadne, no. Nusná. Jo, pravda, Ježiš. Asi jo. Úplně totálně šíleně obří žebřík, no. Vlastně my jsme se dostali vodníku někam dolů a teďka se lezem nahoru. Takže se teďka bychom se měli objevit někde nahoře. Víš tu tmu? Já, je tady stále, tam bylo napsáno. Co jsem slyšel? Za náma bude. Jo, já se taky myslím. Slyším, jak kdyby za náma pochodoval někde. Jo, za tebou je. Ne! Dobrý. Já nevím, já jdu tudy. Jako podle mě jsme to tam obešli, že tady bude jenom třeba jedna cesta. Ne, jo, tady doleva. Ježi, ale po nás je něco jinýho. Jo? Jak se pak nějakej... asi zastavím. Já nevím, nějakej... Tybiko, ale tady nic není. Jo, tady konec, doleva. Dobrý, Ježiš, malý robotek to byl. Jo. Takový, jako kdyby neměl nohy. Jo, trošku mi to připomínalo toho robotka z toho Valley. No, to zas ne.
Prostě jakože neměl nohy a jenom se drápal rukama, no. No ale domyslíš si tam prostě trošku ty oči tam bylo, sice co tam bylo vidět. Já se začínám bát, co tady teda tím pádem bude. They are coming, to bylo napsáno ještě. No, oh, Maki, to si líbit nebude. A on se dívá. Oni se dívají. Oni se již... Okej. Stačí se jenom trošičku dotknout a seš v řiti. Takže... Správnou cestu. No, zase! Ani jsem se ho nedotk. Tam to. Sviňárny tohleto. Ne! Jdi přes tu židli, jdi přes tu židli. Podle mě ta židle ti dává jako směr, kudým to můžeš jít. Protože jsem, že tady je třikrát. No, ne, ne. Jo, to jenom vedle je prostě. No. Nemehlo. Malinko. No vidíš, jak to mám šlo. Mám to. A... Teďka jsme si rozmlátili totálně hlavu, takže si myslím, že bys do pečic. Yeah. Tělocvik se dvouma najednou, to si ze mě děláš legraci, ne? Musím, já peprděl. Makej. Jo, počkej, musíš najít tři batny. Co? Či tak to si tady rozhlednem. Jo a jo, find the tři batny, okej. Okay. Find the tři batny. Pšt, ticho. Okej, okay, jeden button je nalevo, hned, na začátku. Ne, nech mě. Nechoď za mnou. On nemůže nahoru, mně přijde. Já jsem nenašla ani jeden zatím. Ha, jeden, vidím. Máš jeden? Počkej, je to další. Jo, ten menší, jo, ten větší jde hůř. Dobře. A tady máme button. No, to je ten, co jsem měl, teď máme každý oba dva, jo? Jo a jo, mám i třetí. Tam je nahoře? Ty jdeš jako za mnou celou dobu. Jo, jdu za tebou. Ty bojo, jsem myslel, že jdeš jako jinou cestou, když jsi začínal vlevo. Ne. Mám to. Dobrý, já už taky. A jo, super. Teď máme rádi. No to nevím, tady to bude asi trošku těžší. Jo, taky jsem tam nedoskočil. Má urampa tady, tady máme nějaký víka. Bacha, jsou tady i lasery, který musíš přeskočit, tady máme válec dokonce. Jdeme po... Třeba tohleto, kde to sakra máte v nějaký místnosti tam? Jo no. Ze školy, teďka mi to přijde, kdyby jsme utíkali z nějaký ventilačky spíš. Trošičku malinko no. Čmenávalo to křupe po tebou, jak to mám udělat? Musí se to opravit, chvilku počkej. Dobrý, jsem tady, ne. A to konec? Ne, my jsme někde venku, já tam nejdu. To bude boss battle. Máme raketomet! Ale každý ho má vědně asi sám. Jo. Po hodičkách, každý... Ježišmarja! Laser obří nějakej, viděl jsi taky? Je blbý, že musíš furt otáčet kameru, jak běháš. Tak si dej první osobu. Jo, pravda, to mě nenapadlo. Ne, já on mě vylejzroval, já taky. Takže no. Jo, ale hápka mu zůstanou. A tak to je paráda, tak to je dobrý. To by mělo být tím pádem celkem jednoduchý, no. Ještě jeden hit a mám ho! Porazil jsem ho, Magi. Mně ještě teda chybí asi dva. Až teď, mám ho. To je zajímavý, on tam má... A rozpadnul se. Jejda, to nás mrzí. A... Školní autobus. Jo, musíš dát tady interact jako Ečko a jo, pak pojedeme prostě na výlet. Jdeme asi spolu, trošku sekací, ale to nevadí, no vždyť jsem vedla tebe. Jo, koukám, no, jako malinko jedeme sekavým autobusem, který si můžeš šimnout, jede jenom na zadních, když si to odhalíš. Ježiš, a jo, to mi připomíná spíš takový to. V nějakých těch filmech jde jakoby za volant někdo, kdo jako moc neřídí a najednou má dá plyn, brzda a ještě to do kopce. Jo, ale jako jo, to je ono úplně. Maky, teď jo. Dokonce jedeme doleva už. Teď už jedem do strany, jo, všiml jsem si. Jako, dobrý autobus. A někam jsme, si? Teďka se despawnul. Nebo nám ho někdo despawnul. Beru si radši tu brokovnici, ten ne, raketomet. Je to konec. Paráda. Krása, dostali jsme beče. Takže ne, tyhle ty postavy, jaké vlastně jsou tady udělaný vždycky jako vaše celá ta podobizna, tak mně se to strašně mega líbí, jako je to cool. Takže tak, doufám, že se vám líbil vlastně náš druhý týden ve škole, který jsme přežili, zvládli jsme to, doufám, že ho přežíváte i vy. My si uvidíme lepší videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.